Drvoštěp se ráno vydá s jiníčkem a Mařinkou do lesa. Tak děti, vy zatím sbírejte jehody, já zatím půjdu do lesa se kadří. Neboj se tady, nepůjdeme daleko. Je tady jeho dosta dost. K večeru mě snad jenom najdete, jen jděte s hlasem na sekery. Sluníčko se níží, k večeru se blíží. Mařenko, pojďme domů. Ano, půjdeme domů, ale nejprve zavoláme na tatínka. Táto, pojďte domů. Táto, pojďte domů. Nikdo se neozývá, toto tedy budeme muset zůstat přes noc. Víš to, Honzíku, vylez na strom a podívej se, zda neuvidí světlo. Tam, vidím tam světlo, ale je daleko. To nevadí, vezmeme se za ruce a budeme tam za chvilku, snad najdeme chaloupku. To je divná chaloupka, zdi, střecha, okna i dveře jsou v cukru a perníku. Honzíku, lomí kus perníku, mám už hlad. Co by mi to tady lze perníček? Honzíku, pojď rychle dolů. Dobře, Mařenko, ale ještě uprednu jeden pro sebe. Co by mi to tady lze perníček? Je, hele, děti, to je lepo choupka. Honzíku, utíkej. Ježí babání děti, zastavuje se u sedláka, který je na vesel. Osobo, viděla se tudy děti? Já u sebe. Osobo, já se vás ptám, viděla se tudy děti? Děti? A ano, všem, děti utíkali kolem tamhle toho smě. Dík, osobo. Nemáte. Ježí baba dál běží za dětmi, sedlák ale ukázal špatný směr a děti doběhly v klidu domů. To jsem ráda, že jsme doma. Děti, nemůžete si sami takhle toulat po lese, můžete být rádi, že vás nikdo nesjedl. Konec.